Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Zec s dalším dílem z Pixel Piracy. My se podíváme na naše tady bílofousé piráty, protože mají nějaké talent pointy. Aha, ale jsou hladoví, ale já nevím, já spíš jsem chtěl nějaký ušetřit, abych se podíval, nebo spíš podíval, abych si koupil to uklízení, protože je to hrozný. Budeme muset vzít našeho kapitána, který je tady. Jo, ta loď jako je docela dobrá, no. Co jsme ukořistili. Jako to mě dostalo, no. A proč to zase řve? Protože to mám zase zesílený. Jak jinak. Ale kapitán je tady na cestě do obchodu a samozřejmě skejsne v báru, že jo. Hoši, kde mám svoji posádku vůbec? Tajemce. Tak, cleaning. No koupit si to můžu, ale že by tady napsali, kolik na to potřebuju těch bodů. To jako ne. No, dřív to bylo 5, myslím, že pokud se nepletu. Jenže teďka po těch pečích a všech možných updatech, tak se docela dost věcí změnilo, tak už to asi nebude. Vzhledem k tomu, že mi ty talent pointy rostou docela pomalu oproti dřívějším verzím téhle hry. Takže očekávám, že to bude asi něco nižšího. Tak to zkusíme, ale máme 66. Máme to koupený. Komu to dáme? Kapitánovi. Kapitán nebude přece uklízet. Horke bude uklízet, protože to je jediný náš pirát, který nemá fousy. Tak to je největší tady slaboch. A jo, jeden, no, tak to říkám, že to je. Tak, je z něj uklízeč. A myslím, že jako dalším naším cílem bude získat něco ve stylu. Ne, toilet, studia toalet, ale něco ve stylu jako map reader, ať víme, kam jedeme. To je jedna věc. Ale treasure coins taky není špatný. Cooking budeme potřebovat. A myslím, že cooking bychom mohli už mít teďka, že jo? Jasně, ale budeme potřebovat cooking a fishing, abychom si mohli chytit ty ryby a uvařit je. Takže ještě to asi nebudeme. Sakra, to jsem si možná měl vzít dřív než uklízení. No to je jedno. Že bychom si dali fishing a pak cooking? Nebo cooking a pak fishing? To je otázka, co je? Máme něco syrovýho? Že bychom mohli něco vařit, aniž by nemáme. Tak to asi nic. Tak dáme fishing. Tak. A kdo z posádky bude rybář? Kapitán ne. Brian Mendel. Výborně. Potřebuju k tomu prut? Už si to ne. Jo, potřebuju, že jo. Tak ten, na ten nemám prachy, no. Tak to se. Ach jo, to je skvělý. A teď, ty vole, teď nemám prachy ani na jídlo, ne? Mám dvě ještě. Mám melouny. Jdeme, hoši. Pojďte, zpátky. Všichni. Jste hladoví? Joho, ohoho. Help. To je help. Aha, tady je všechno. To jsem si mohl třeba přečíst, že jo? A nebo by se ta hra mohla zapauzovat, když si to otevřu. A nebo bych... No nemůžu takhle, co? Nic. Ah, už uklízí. Hlavně někoho nezabij zase. Počkej, tím poškodíš tu loď, ne? Doháje. Nepoškodí tím tu loď. No, počkat. Jak... Ne, zvířata. Zvířata bych si chtěl taky nějaký udělat. Hunger, půlka. Ne, sakra, ovládání. Můžu vlastně procházet tu dima, že jo. Půlka. No všichni jsou takový hladový, no. Takže ship setup. Food. A jedna, dva. A jsme bez jídla. Tak, nažerte se, hoši, protože
poplujeme zase někam Happy Bottom. Hezký městečko. Happy Bottom. Poplujeme do Happy Bottom. Uvidíme, co tam je. Třeba tam bude něco zajímavého, o čemž pochybuju, ale každopádně se potřebujeme posunout dál někam na mapě, abychom si odkryli. Hlavně nějaký setkání s pirátama. Do you even are? Ty keci jsou dobrý, ale mohli být někde, jako kde nepůjdu tak rychle třeba. Bych si je rád občas někdy přečetl. No, to je takový spíš hrad než loď. Máme plovoucí hrad. Ale budem asi potřebovat... Hele, kam jdete? Kam jdete? Čuvo, nesor to mě. Co tady je? Hospoda, jasně, že lezou do hospody. Tady slepice nějaká. Hele, bílej fousáč. Tak sem budem rekrutovat příště. Je tady obchod se zbraněma, žrádlo a pak nějaký ten z ty dekorace. Dobře. Takže mapa světová. Výborně, pirát. Jdeme na něj. Potřebujeme, tyhle ty setkání jsou nejjednodušší. Daleko jednodušší než ty ostrovy a tam je to docela problém. Jako teďka ještě přidali ty zvířata, takže místo hordy namakaných domorodců jsou tam ještě nějaký prostě smečky zvířat. A to jako, to nevím. Přitom ostrov level 1 a je tam 10 nepřátel. Jako. Třeba, nevím, mohla by tomu ale i odpovídat ta odměna, že jo, z té truhly, nebo něco takového, jo, ne, že jako dostanu 30 zleťáků, jo. Ale jeden chudák tady je, tak pošleme naši bandu a zabijou chudáka. Kolik máme života? 66-42 a ten jako co, tedy, horké? Zapte ho, hoši. Dělejte! Kapitán, pojď. No, výborně. Tak, vy dva zpět. Ne, běž dovnitř, tohle už jsme si zažili, jako tohle to. Že stojíš na kraji lodi. Kolik máme zlaťáků? 3, 4, 5 zlaťáků, co to je za hnus tohle to, jak to změnili? To je hrozný. Capture plunder. 50 zlaťáků, no to už je lepší. Počkej, nebyl to nějaký pirát? Co to? Ne, dobrý. Myslím, že to je pirát. A hele, další setkání. A to už jsou dvojky, to už jsou dvojky. To je jedno, zkusíme to. Navíc, kde jsou tady ti? Aha. Proč se nemůžu tu mapu jako zvětšit, zmenšit, to nějak nefunguje. Tady jsou dva, tady jsou tři a tady čtvrtý, aha, dobře. No nic, tohodle, to se nám odkryje tohle, aspoň vědět, co to je zač, a pak potřebujeme do města. Grocery, jo, to je dobrý, tam bude žrádlo, tak nakoupíme nějaký žrádlo. You haven't plundered or captured the enemy ships, are you... Cože, teď jsem to zajal. Co kecáte? No proto. To asi nebylo úplně ještě potopený, ty trosky. No, ale nějak hladovíme, jako. To je blbý. Nějak rychle hoši hladovej. Musíme rychle do města, máme nějaký peníze. Teď otázka, jestli rychle nakoupit ještě nějaký jídlo. Aby se najedli. A pak znova někde našetřit prachy a koupit pak teda cooking a prut, což si myslím, že není jako moc nějak dobrý. A nebo rovnou koupit prut, fishing a hele, hvězda, a naučit ty rybařit a vařit. To myslím, že bude lepší, jako, než zase to nějak záplatovat těma melounama a tímhle. Hele, to už je zajímavější. Tři magoři, který mají stejně života jak já. Budeme potřebovat zabít tohohle šmejda prvního. Tamhle
Alfonso je nejslabší, tak běžte na něj. Zapte Alfonza prvé. Říkám, zapte Alfonza. Všichni. Tak. Tak, výborně. Kdo má nejmíň? Tenhle seráč. Tak, do něj. Jste utočit všichni na jednoho. Ne, oni se zase rozdělej. To ovládání je furt na hovno. To je rozdíl. No, tak aspoň, že tak. Teď otázka, vzít si tuhle loď nebo si nechat tuhle loď. Jsou úplně stejný, tak je to jedno. Všichni zpátky. Kromě kapitána, protože ten by tady něco rád pozbíral. Kdyby tak byl, co pozbírat? Tady není žádná odměna vůbec. Ježiši Maria. Tak nic. Peněz z nich taky moc nebylo. Plunder, 80 zlatáků, to už je lepší. Takže world map, tady je co, teda ostrov. To nás moc nepotěšilo, tady je ostrov a ostrov. To bude docela trvat, než se tam dostaneme, co? No ten... To mi umřou hlady, ale. Všude je to stejně... Všude to bude trvat. A jsou tady ty talent pointy? Počkej si. No já toto, ale já... Když pojedu takhle dlouho, tak jim budu muset koupit zase nějaký melouny, protože to nestíhnu pak narybařit a uvařit a aby se nežrali. Ježišmarja, kde jsou tady ty? Tavern, armory, grocery, general store, library of wisdom. Já musím sem. Tak jako tak. Takže musím sem. Tady je grocery store, že jo? Tam bude žrádlo. Dobře, tak jedeme sem. Jestli mi umřou hlady. Jak jsou na tom s žrádlem? To je ještě dobrý, to je dobrý. No. Ike je na tom blbě. Sakra, sakra, sakra. A jo, Ike, já vím, že máš hlad. Všichni máme hlad. Zatím si vem nějaký tkaníčky do bot. Jestli ti ještě máš, jestli ti zbyly. Uvař si podrážky. No. Nebo chyť si racka. Proč nemůžeme chytat racky? Sice nemají moc masa asi, ale lepší než nic, ježišmarja. Chyťte racky. Proč to chytit racky? Chyť toho racka. Chyť toho racka! Chyť ho! Šmejt. How much... No, to je dobrá otázka. Kolik máme těch... Jo, já si nemůžu kouknout, co? Hele, vlajka! My tady máme vlajku. Aha. Jo, aha. Ne! A když to bude takhle. Rudý oči. Uložilo se to, jo, to se ukládá automaticky, dobrý. tyjo, tak snad tam Ike neumře cestou, to by bylo docela blbý. Jo, vy máte hlad, já mám taky hlad. Jsem ještě neobědval dneska. Chyť ta racka! Zemři racku! Ani ho nejde zabít, když se k němu dostanu včas. 97, 98, 99, jsme tam! Hoši, ale to vám jako dá... Ne, slepici nezabíjej. To je hezký, že jdete do taverny, ale to vám nedá jídlo. No aspoň jim to zvedne morálku. Ale stejně budete muset zase za chvilku zpátky. Ale morálka je v pohodě. To je zajímavý, že v předchozích těch verzích byl problém vždycky strašně s morálkou, jo. To prostě... To jim klesalo a člověk furt musel platit a do hospod a tohle. A teďka najednou není vůbec problém s morálkou, ale je problém s hladem, s jídlem. No jak je to s tím jídlem tady, jak jsme to říkali vlastně, že jo? Že mám dvě food serving mám za 15 a tady mám 5 za 50. Takže když si vezmu 15 a 15 je 30 a 10
ovoce, tak mi to vyjde na 40 a mám 5 food servings a 5 food servings 50, to se nějak jako nevyplatí, že jo? Takže si vezmeme 2 melouny. A nemůžu moc utrácet. Hele, běžte se, morálku mám dobrou. Hele, morálku máte dobrou, ty vole, neserte mě, hoši. Neserte mě, morálku máte dobrou, protože jste fajn, kousáči. Ale hlavně se budete moc nachlasat v tom novém městě. Jo? Takže v dalším. Takže teďka kašlete, kde jste do háje, dělejte. Takže kašlete na bar a pojďte na loď, pojďte se nažrat. Máme meloun. Hurá, máme meloun. Akorát to tam teda dám asi, až tam budou všichni, protože jinak by to kapitán sežral sám. Mám takový pocit. Tak, dobře. Ship setup, food, hoši. Meloun a meloun. Tak, dělejte, nažerte se, každý si vemte jednu porci. Výborně. A kapitán neměl nic, jo. Počká, co to je? Brian Mendel má naplno skoro. Kapitán nemá skoro nic. Oni si to... Ty vole, to mě... Horke. Ty máš taky hlad, že jo, Horke? Horke má takový poloviční hlad. Kapitán má největší hlad. A Ike má taky hlad. Ale zůstaneš tady, kámo. Tak jdeme koupit ještě 2 melouny. Tady by mohli mít ten prut. Myslím, že kapitán na hlad. Helej. Tak. Pojď se ještě podívat na, jestli tady ten prut. Fishing rod. 100 zlaťáků. What the fuck. Cože? Nemůžu něco prodat? Cutlass, knife. Knife prodáme. Cutlass si necháme asi. Pojď hodem, utíkej. No hele, jeden dám. Počkejte, posuňte se. Debilové, ty vole. Tak. Kdo má hlad? Horke má velký hlad, ne? No, nemá zas takový velký hlad. Ike má velký hlad. Kde je Ike? Ike je tenhle. Takže ship setup? Ne, ship setup. Food? Tak. Ale ne. ovládání. Tak, a ty se běž rychle najíst. Ale ježíš, proč nejí? Ty vypadni, ty mu to sežerej. Ty vole, to je sráč. No dobrý, tak aspoň se takhle najedli. A food a ještě jeden. On to nežral. On to nežere. On to prostě nežere. To je parchant. Stejně, ship setup. Ale prdlej ship setup. World map. Dělej. Musíme jet do tohohle města. Koupíme si ty... Tu knížku. Co máme vůbec? Co jsem to koupil? Rybaření, že jo? Nebo uklízení, rybaření, takže musím koupit vaření. Koupím vaření, to stojí 30, hele, mám 100 zlaťáků přesně. To mi vystačí na prut. Můžu jíst ty ryby syrový? Já musím opravdu uvařit. Asi musím opravdu... Třeba jí sushi. Proč nejíte sushi? Máte jíst sushi. Budete jíst sushi a bude to. Syrový ryby na vás. Protože takhle si koupím buď to prut a budu riskovat, jestli jedí syrový ryby. A nebo si koupím vaření, koupím si zase nějaký žrádlo a pojedeme zase někam na výpravu. A našetřit nějaký prachy.
No, každopádně pojďme do hospody. Budem to vykoumat, uši. Budem to muset jít vykoumat, ale třeba tady bude prut levnějc. Třeba taky ne. Což o tom asi pochybuju, že by tady bylo levnějc. Všichni odešli. Taky byste se tady hoši mohli najíst třeba jako, by tady mohli podávat aspoň nějaký chipsy nebo hranolky nebo něco takového, ale nemuseli by jenom chlastat rům. No výborně. Morálka jim stoupá. No, jak si zaspívejte a pojďme se podívat na kapitán, tyhle. Se podívat na ten prut. Klec na zvířata, cutlass, fishing rod, 100. Furt to stojí 100 zlatáků. Co ty? Nemůžu zabít? Můžu zabít. Horkem jde pomoct. To je kámoš. Jedinej kámoš, vy dva, budíš k ničemové. Tak. Co jsem to chtěl? Fishing mám. Potřebuji cooking teda. Tak. A... potřebuji jídlo. Tak. Třebu jídlo, máme fishing. Ještě se podíváme teda, komu dáme fishing. Teda fishing, cooking. Cooking dáme asi... Vzhledem tomu, že ten... Hele, jemu se zvedl ten hlad. Zvedl se mu, protože se tam nažral. I když já jsem ho neviděl, že by jedl. A nebo že by i v té taverně se jim to zvedalo. Horka není abstinent. Není. Že se mu to nezvedá, ta morálka. Kapitánovi dáme vaření. Kapitán bude takovej... Tak. Bude umět vařit aspoň. Talent pointy máme tady 3, tak tomu dáme něco. Takhle. A to bude pro dnešek asi všechno. Ještě jeden talent. Ty si vždycky necháme takhle do zásoby aspoň něco. Tak. Aspoň nějaký ten jeden si tam nechat do zásoby, aby tam byl prostě a kdybychom potřebovali koupit nějaký zase nějakou knížku, tak abychom to měli jak využít. Tak jo, to bude pro tentokrát všechno. Strávili jsme celý díl tím, že jsme se snažili neumřít hlady a najít způsob, jak si zajistit obživu a jak zajistit jídlo naší posádce, což je asi zhruba to, co v reálném životě dělali piráti, akorát u toho se tak dobře nebavili. Teda aspoň jako já. Tak jo, já vám ještě jednou děkuju, díky, že jste sledovali tohle video a my se zase uvidíme příště. Tak čau.